Tak jo, čeká nás poslední geologické období, čtvrtohory, kdo by to byl řek. A ač to současní deváťáci asi stejně neuvidí, a myslím si, že by stálo za to to z logiky věci dodělat. Pojďme na čtvrtohory. Čtvrtohory, odborně antropozoikum, to antropo znamená člověk. A antropozoikum, neboli ty čtvrtohory, trvají poslední 3 miliony let a období, v kterém teď tady žijeme, jsou čtvrtohory. Takže čtvrtohory jsou vlastně současnost, ale i blízká 3 milionová minulost. Čtvrtohory si můžeme rozdělit na starší pleistocén a mladší holocén. Pleistocén a ty starší čtvrtohory je to v podstatě období, které znáte možná z dějepisu jako starší doba kamenná, paleolit. To znamená, už se nám tady vytváří skoro člověk. Holocén je posledních 10 000 let. Je to vlastně období, které zase znáte z toho dějepisu jako střední doba kamenná, pravděpodobně, mezolit, a mladší doba kamenná, paleolit, to asi jste se možná i učili. No a pak přechází ta doba bronzová a až do současné doby, teď tady, jak tady stojím. V téhleté době tedy vlastně fungujeme a tuhletu dobu, ty čtvrtohory, člověk do značné míry ovlivnil. Proto by to nové období, které vědci chtějí vlastně zařadit, by se mělo nazývat antropocén. Tak ve čtvrtohorách dochází ke vzniku některých nových především savců. No a to zásadní je, že v období čtvrtohor se formuje vlastně moderní člověk, ale zároveň tady žije spousta, nebo poměrně dost, různých dalších druhů nám příbuzných hominidů. A o některých z nich jste se asi učili, možná, nebo učili jsme se určitě třeba v 8. ročníku při vývoji člověka, možná to znáte z toho dějepisu. Tak, čtvrtohory dál jsou typický tím, že nekoukáme pravidelně na film, ale střídají se doby ledové. To znamená, typické pro čtvrtohory je střídání teplých a chladných oblastí i období, kdy tedy ledové doby střídají doby meziledové. No a ta poslední doba ledová je zhruba asi 10 000 let zpátky, to znamená, my teď žijeme v době meziledové. Aby jsme byli trochu odborní, tak doba ledová je odborně glaciál a je to vlastně období, kdy dochází k celkovému ochlazení na planetě. Tím se vlastně vytváří jak pevninské, tak mořské ledovce, to znamená, začíná zamrzat jak moře, tak vlastně se vytváří sníh na horách, který potom sklouzává dolů a rozšiřuje se. A v podstatě na sever našeho území České republiky v té poslední době ledové zasahoval právě ten severní ledovec. V podstatě tady bylo počasí a podnebí a fauna a flora, kterou bychom dneska našli v tajze nebo v tundře, to znamená maximálně jehličnatý lesy, spíš nějaký zakrslý dřeviny a samozřejmě trávy, mechy, lišejníky, něco takového. Tomuhle způsobu nebo tomuhle vývoji klimatu se museli přizpůsobit i živočichové a rostliny právě. A pokud se nepřizpůsobili, tak mají šanci buď se přemístit někam víc na jih, kde je větší teplo, pokud mají třeba křídla nebo jsou schopní překonávat nějaké velké vzdálenosti, no a nebo mají smůlu a vymírají. Tak, takhle si můžeme představit tundru.
kde ne žádný stromy, ale především, nebo respektive stromy jsou zakrslé a vytváří takový podrost. Skoro bychom si řekli, že to ani strom není, to po čem šlapeme. No a tajga jsou listnaté opravdu výjimečně, ale jehličnaté stromy. Tak, tady v podstatě je Česká republika v době toho posledního zalednění. Všimněte si, že jsme vlastně byli těsně u okraje toho severního ledovce. No a doba meziledová, to je to teplíčko, paráda, krása, to, v čem žijeme teď. Jsou to vlastně teploty, které jsou na dnešní úrovni. S výjimkou toho, jak do toho vstupuje člověk díky oteplování, díky skleníkovým plynům a podobným věcem. No a to, jestli se objeví zase nějaká doba ledová, je možná pravděpodobné. Uvidíme, co se bude dít, respektive my to asi neuvidíme, ale doufejme, že naši předci, že lidstvo se toho ještě dožijeme. No a samozřejmě živočichové a rostliny se zase museli přizpůsobovat na to oteplování a na to, že ten ledovec vlastně začal ustupovat a zase ty zvířata a rostliny z těch jižních částí se začaly postupně rozšiřovat, až kam to šlo a kde jim to vyhovovalo. Takže ty migrace jak rostlin, tak živočichů jsou poměrně přirozená věc a dějou se tady po tisíce a miliony let. Takže to, že my tady v dnešní době objevíme nějaký zvíře, který žije ve Středomoří a šíří se sem díky tomu oteplování, tak není žádná novinka. Není potřeba z toho dělat paniku. Prostě ty zvířata reagují na změny klimatu a snaží se tomu nějak přizpůsobit. No jasně, protože jinak by vyhynuli. Jak to vypadá s životem ve čtvrtohorách? V podstatě je to ten současný život, který známe teď, ale samozřejmě v době ledových existují nové formy, zase především savců, kteří byli přizpůsobení na ty ledové doby. Většinou to jsou zvířata, který mají výraznou, dlouhou, hustou srst. Jsou to takový ty typický mamuti, že? Chlupatej slon, ale třeba srstnatí nosorožci, srstnatí mamuti, jeskyní a v podstatě srstnatí medvědi nebo lvi, kteří žili na našem území a vlastně žili na ledě, ve sněhu, jo? Což je dneska pro nás nepředstavitelný. Nosorožec je přece zástupcem tropů v podstatě, jo? Ale tyhle ty živočichové se dokázali přizpůsobit tomu zalednění, ale bohužel už se nedokázali přizpůsobit tomu oteplení a většina, nebo v podstatě takřka všichni ty velký savci z dob ledových vyhynuli. No a potom to přizpůsobení na ty meziledové období je naopak k tomu, že se zkrátila srst, že se museli vlastně vypořádat spíš s vysokými teplotami, ale i tohleto ten život zvládnul. No, mezi moderní savce těch čtvrtohor patří sloni, mezi slony patří právě mamuti. Mamutů bylo několik druhů, dokonce existovaly takový poměrně zakrslý, trpasličí mamuti. Nicméně mamuti se zvládli přizpůsobit na zimu, ale už se nedokázali přizpůsobit na teplo, takže mamuty známe pouze z fosílí nebo z nějakých nálezů. No a ty moderní chobotnatce si právě spojujeme naopak s teplými klimaty, to znamená Afrika a Asie. To zásadní ve čtvrtohorách se děje u savců, u opů, kdy se vyvíjí hominid, člověk, to znamená nám příbuzní, co se týče zoologicky nám příbuzní hominidi. Dále se rozvíjí ptáci, rozvíjí se mlži,
dochází k úpadku a k vymírání postupnému u obojživelníků a plazů, protože se nedokážou přizpůsobovat dostatečně rychle těm změnám klimatu. A vidíme to v současné době, protože mezi nejohroženější zvířata v naší republice patří třeba obojživelníci. Plazů u nás najdeme poměrně málo a to je průšvih, je to škoda veliká. No a tímhle vtipným obrázkem v podstatě můžeme zakončit čtvrtohory, ačkoliv já je tím videem nezakončuju, protože my v nich pořád žijeme. Takže mějte se hezky v dnešních čtvrtohorách, pokusme se je moc nezničit a nezlikvidovat, mít rádi přírodu, chránit je to hrozně důležitý, aby jsme se dožili nějakých těch dalších pátohor, aby tady ten člověk ještě byl a tu přírodu úplně nezdevastoval. Mějte se hezky, díky za to, že jste koukali na tyhle videa, třeba vám to něco dalo, třeba ne, pak jsem tady byl úplně zbytečný, uvidíme. Ahoj a držte se. Tak tohle bylo všechno z přírodopisu na Teršovce pro devítky tentokrát.